Ekologie, slovo, se kterým se setkáváme prakticky denně, ať už v televizi, v rozhlase, nebo ho mu čteme v novinách. A ne, nejsem si úplně jistý, zda a toto slovo je chápáno e, podle toho, co má vyjadřovat, jaký, jaký smysl má. Ekologie je používaná ve smyslu často ochrana, ochrana životního prostředí, Případně nějaké aktivity lidí, kteří mohou vylepšovat nějaké chráněné území. To jsou všechno aktivity, které s ekologií nemají žádnou přímou souvislost. Ekologie je vědní obor, který se zabývá vztahy. Vztahy mezi organismy navzájem, to je důležité říct, ale i vztahy mezi organismy, rostlinami, živočichy a jejich neživým prostředím. Zde vidíme rámec celého oboru ekologie, vědeckého oboru, že vlastně sleduje od jedince daného druhu po společenstva, po ekosystémy. Ty pojmy, těch se potom ještě dojmeme, můžeme dotknout, ale teď je není důležité vzpomínat. Abychom si uvědomili v takové té praktické rovině, čím se ekologie zabývá a jaké jsou její metody výzkumu ekologických, tak můžeme použít takové modelové území, které je využíváno v fakultu životního prostředí, konkrétně v Krušných horách. Ne pro všechny z vás Krušné hory znamenají zkázu a totální, bych řekl, odlesnění této oblasti, ale v minulosti to tak bylo. Krušné hory vlastně koncem minulého století byly vzhledem k emisím, čili úletům, škodlivých látek z elektráren tepelných, zcela odlesněny, kulturní smličiny zmizely, uschly a vznikla tam vlastně taková emisní poušť nebo emisní tundra, se jí říkalo. To v, nás, v, té, v té době nás napadlo, že je zajímavé sledovat, jaké se tam staly změny v živočišných a rostlinných společenstvech. A začali jsme tím, že zkusíme, jak nám budou reagovat společenstva drobných zemních savců na změny, které tam nastaly. To nebyly jenom změny tím, že tam došlo k odlesnění, ale postupně se tam uplatňovaly jiné rostlinné druhy, jiné živočišné druhy, které tam předtím nebyly. Ty drobné savce, ty drobní savci se zkoumají nepřímo nebo nedají si přímo pozorovat, ale musíte mít pasti na určitých plochách, který se potom na těch, na těch, plochách se chytá pravidelně dvakrát do roka, to jsou trošku možná pro vás detaily. A úlovky jsou zpracovány, do jaké míry, te, o jaký druh tam jde. Dál samozřejmě nás zajímá hmotnost, váha toho zvířete, ale i stav pohlavních orgánů, za to je samička, samec, či jestli jsou pohlavně aktivní, jestli mají mláďata, nebo jestli jsou gravidní samičky. A začali ty drobní savci nám ukazovat, že skutečně ty změny, které byly ve vegetaci, se projevily i na těch společenstvech drobných savců. Já si myslím, že je potřeba ještě říct něco blíže k drobným savcům, zemním savcům, proč zrovna drobní zemní savci a čím jsou vlastně tak významní a co nám, jaké informace nám přinášejí. Drobní zemní savci jsou nejrůznější druhy, myši podobných savců, ale zdaleka ne všichni se živí stejnou potravou a zdaleka ne všichni jsou si dokonce příbuzní. Máme tady jednak skupinu mezožravců, kam patří několik druhů, ale můžeme sjednotit pojmem rejsek. Všichni tento druh znáte, je to druh drobného, drobného zemního savce v senzu stricto, čili úzce drobně vypadajícího který žije nad zemí i pod zemí, velice rychle běhá po zemi, schání potravu, kterou jsou většinou nějaký buď to hmyz, pavouci, případně i nějaký měkýši. A protože je malý a má starou tělesnou teplotu, tak musí té potravy sehnat hodně. A navíc není schopen hibernovat, čili není schopen prožívat zimu s spánkem tak v zimě potřebujete potravy ještě víc. Dále je tam skupina hlodavců, tam je celá řada druhů, které jsou běžní a vy všichni znáte. Například hraboš polní, v těch horách krušných, hraboš mokřadní, ale i myšice. Jsou tady dvě ty myšice, myšice křoviná, myšice lesní. Oba dva druhy jsou velice pohyblivé a žerou především semena, když to hraboši se živí hlavně travou a různými rostlinnými produkty, semena prakticky nežerou. No a e, mezi hraboše patří i norní krudí, což je známý škůdce v lesích, který skutečně může udělat v některých letech velké školy na i výsadbách lesních sazenic. Na to celá skupina tvoří jakýsi komplex, který nám vypovídá, jak to prostředí vypadá, jak je, jestli tam je dostatek určitých druhů rostlinných i živočišných, čili vlastně nám zprostředkovaně říká o tom prostředí mnoho. Abychom dostali spolehlivé výsledky, tak musíme zvolit metodu, která je udržitelná a vypovídající. My, my tam konkrétně, abych byl úplně zcela konkrétní, v Krušných horách používáme hektar, 100x100 metrů velké plochy a po 10 metrech dáváme pasti a spoleháme na to, že ten hektar vychytáme za tu naši šestní, šestidenní zhruba nebo pětidenní epizodu. Každý den ty úlovky ty, ty vybíráme, zpracujeme v laboratoři, kde zjistíme tělesné míry, váhu, zjistíme stav jejich pohlavních orgánů, jestli jsou aktivní pohlavně, jestli jsou schopní se rozmnožovat nebo ne. A tím dostaneme jasný obraz toho, jak ta populace drobných zemních savců vypadá. Hlavně teda teď chci upozornit, že principiálně velice důležité při takovýchto studiích mít dlouhou časovou řadu. My v této oblasti, nebo ty naše zkusné plochy, sledujeme od roku 1986, což je teda úžasné, úžasná časová řada, kde jakékoliv anomálie, které se vyskytnou, zvyskytnou, se potom v tom konečném výsledku nějakým způsobem jsme schopni se k něm postavit a jsme schopni zobecňovat. To je velice důležité. Pak je jedna ještě velice důležitá věc, o které jsem, jsem se malinko zmínil, a to jsou vlastně na drobných savcích závislí tvorové. To jsou všichni tvorové, kteří nějakým způsobem využívají drobné země savce jako kořist. Jde jednak o denní dravce, jako káně, poštolka a další druhy, ale i potom jde o druhy, které loví v noci. To je skupina, která je podobná dravcům, ale v žádném případě mezi dravce nepatří, to jsou sovy. Jako dobrým modelovým druhem pro tuto oblast vzhledem ke stavu prostředí se nám jevil síc rousný a proto jsme při pokračujícím pokusu, kdy chytáme drobné savce, zpracováváme je, tak jsme začali bádat, výzkumničit i na tomto druhu, čili síc rousnej, drobná sovička, samička je větší, samec je menší. Vyrábíme, nebo nechali jsme si vyrobit speciální budky přesně pro tento druh, a byly rozvěšeny po celém tom modelovém území, kde sbíráme data o drobných savcích. Co se týče česíce růst, zase už máme mnoho let za sebou, kdy sledujeme, kolik mají mláďat, jak vůbec využívají určité, určité části toho modelového území, protože ne všechny jsou shodné svým prostředím. Čili veškeré tyto otázky jsme schopni sledovat na síci rousném a samozřejmě velice důležitá u každého druhu je jednak stav prostředí a potom kořist. Dominantní kořist, která je jednoznačně pro ně nejhlavnější, jsou hraboši mokřadní, kteří vlastně se vyskytují v tomto prostoru a pokud je hrabošů mokřadních dost, případně i myšic lesních, tak v tom případě je i sícům rousným dobře. Mají dost mláďat, hnízdí třeba i dvakrát do roka výjimečně a tím pádem ten druh prosperuje. Ale samozřejmě, jak to u drobných savců bývá, ne každý rok jich je stejně, v některých letech jich je, jich je katastrofálně málo a v tomto okamžiku samozřejmě síc rousný, jak to umí predátoři, vypne rozmnožování, prostě přestane se rozmnožovat a nebo má minimální počet mláďat. Čili ten rok je pro něj neúspěšný. Ale na hraboších a myšicích a rejscích jsou závislí i ostatní druhy. Máme tady lišky, samozřejmě kuny. Proti těm kunám musíme často ty budky chránit, protože vybírají ta, ta hnízda síců. Pak tady máme samozřejmě nejrůznější drobné šelmy, jako, jako jsou lasice, lasice kolčava nebo hranostaj. A ti všichni jsou závislí přesně na tomto druhu potravy. Pokud, jich je, pokud této kořist je dost, i oni profitují, množí se dobře. Pokud ne, tak často musí hledat náhradní potravu. To je třeba problém u lišky kuny. My kromě těchto jmenovaných druhů sledujeme dlouhodobě v klučních hudách i velice dneska už zácný a ohrožený druh tetřívka obecného, který tady nachází vhodné podmínky. A tady zase je vidět, že pokud je rok, kdy mají predátoři dostatek potravy typu drobných zemních savců tak vlastně je to pro ně jednoduchý typ získávání potravy a spotřebují málo energie. To je velice důležité si uvědomit, že všichni predátoři jdou cestou co nejmenšího úsilí energetického, aby to pro ně bylo výhodné. Lovit tetřívka není jednoduché, ale pokud je málo hrabošů, tak i tyto ta, i ptáci jsou pod větším tlakem predátorů, než v letech, když je hrabošů dost. A to je důležité, důležitý signál pro ochranářskou veřejnost nebo pro ochranáře, pro ochránce přírody, jak se s touto, s touto bych řekl, situací vyrovnat a zda potřeba třeba zvýšit tlak i na eliminaci některých predátorů v době, kdy je málo hrabošů. Čili je to velice důležitá informace, počet hrabošů, počet myšic, počet rejsků v rezu s predátoři. Velice bych řekl, že to rezonuje e, naším výzkumem nejvíc, že všechny ty dopady těchto vztahů se potom projevují a jsou přiklopitelné do praktického života. Čili základy, které my zjistíme ryze ekologickými vědeckými způsoby, tak jsme schopni interpretovat i pro e, praxi, ochrana, pro praxi ochrany přírody, ale třeba jsme schopni říct i, lesníkům, kteří tam hospodaří, kdy budou mít problémy se škodami na sazenicích. Všechny tyto praktické věci jsou zodpověditelné. Zda nelze použít cíce růsného jako biologickou ochranu proti, proti eh, okusu eh, výsadeb a tak dále, a tak dále. Všichni asi dneska ví z médií, že vlk eh, je druh, který se eh, hlavně ze severu ze severních částí Polska a hlavně Saska rozšířena naše území. A je to další prvek, který dokáže v tomto ekosystému účinně fungovat a účinně třeba redukovat stavy parkaté zvěře. To je dneska velký problém, kdy vlastně sparkatá zvěř je na mnoha územích naší republiky přemnožená. A právě že tady chybí, je to jeden z důvodů je, že tady chybí velké šelmy, chybí predátoři, kteří by ty populace udržovali na správné úrovni. Čili ten vztah predátorů kořist je oboustraný, se dá říct, i když ho značíme znamínkem plus ve prospěch predátora minus ve prospěch kořisti. Ale na druhé straně, když se to uvědomíme z nadhledu, tak i pro tu kořist je ten predátor důležitý, protože udržuje tu populaci v udržitelných stavech. Odstraňuje slabé jedince a tím pádem vlastně té populaci prospívá. Mluvil jsem o, o ekosystému, který byl víceméně zdevastován, zlikvidován, pozměněn masivními průmyslovými emisemi. A je to příklad prostě stavu, kdy se zcela změní neživé podmínky. Představte si, že v ovzduší nebylo mnoho oxidů síry, fluor, sloučenin fluoru a tak dál. A ten ekosystém v té době vypadal úplně jinak. Byly tam nějaké jehličnaté dřeviny, které vlivem toho odumření potom zmizely a začaly postupně pod, vlastně dá se říct, jinými abiotickými podmínkami, neživými podmínkami, se uplatňovat lisnaté dřeviny, které byly schopny tam lépe přežívat. A trošku omylem nebo náhodou, ale spíš omylem tam v té době, kdy byly vlastně ty porosty smrku obecného, který u nás je původní, nahrazeny smrkem pichlavým, který pochází ze Severní Ameriky a zdálo se, že lépe odolává těmto průmyslovým emisím, tak byl rozsáhle v oblastech vrcholové paroviny klušního hru vysázen. Po zhruba 20, 25 letech se ukázalo, že vysázet zcela nový druh do nového prostředí není vůbec jednoduché, hlavně, že to není konečné řešení. Došlo k tomu, že na těchto smrkových prostech z toho smrku pichlavého, vy ho znáte taky jako smrk stříbrný, to jsou takový extrémně šediví jedinci, kteří se pěstují v parcích, tak se uplatnila jedna houba, která je jeho šůdcem jmenuje se kloubnatka, a během zhruba pěti až osmi let, kdy už celé krušné hory byly šedivé od smrků pichlavých, najednou došlo k opětovnému odlesnění. Čili vidíte, že vztah abiotických podmínek a společenstev živých organismů i vztah mezi Smrkem Pichlavým a jeho parazitem může mít širší dopady. A v tomto případě se dá říci, že nemluvíme pouze o eliminaci druhu, ale jde o úplně změnu toho prostředí, toho takzvaného ekosystému, kdy z, bezles, z lesa se stane emisní holina, planina bez lesa. Začne zarůstat nějakou dřevinou, kterou jsme tam implantovali, a po, po důsledku vztahu kloubnatky a smrku pichlavého, opět do, došlo k odlesnění. Čili vztahy mezi organismy jsou velice důležité a mohou mít i nakonec pro lidské aktivity, pro ekosystémy, dost fatální dopady. Teď jsme slyšeli jeden praktický příklad, jak je možné ekologicky bádat. Já bych se ještě trošku vrátil na zpátek do těch obecností, protože je potřeba si opravdu vysvětlovat ty obecnosti a od těch se dostávat k těm detailům, že vlastně v ekologii jde o vztahy. Musíme, jak jsem říkal, o vztahy mezi organismy, ale vztahy mezi organismy, to znamená rostlinami, živočichy a dalšími organismy, a prostředím, abiotickým prostředím, neživým prostředím. A my často, často právě ty faktory životního prostředí vytváří rámec, který vlastně umožňuje určitým e, druhům nebo všem druhům e, na tom, v tom prostoru nějakým způsobem existovat a či persistovat. E, jde o zásadně limitující faktory prostředí, jako, jako fyzikální faktory typu e, teplota, velice významný faktor, ale srážky, voda, sluneční záření, ale samozřejmě my nemůžeme tyto abiotické faktory, neživé faktory, chápat jednotlivě, ale často v komplexu. A kombinace teplota a voda nám určuje i stav biosféry nebo biomů na celém světě, kde je hodně teplo a je ta, stále tam prší. Máme dneska po mnoha letech tropické deštné pralesy. Máme tam stálou teplotu, stálou vlhkost. Naopak, kde je e, málo srážek, vysoké teploty, jsou pouště. Čili kombinace těchto faktorů vede potom tu přírodu v uvozovkách k tomu, že dle těchto abiotických faktorů vlastně je tam určitý typ prostředí, který samozřejmě má svý specifika a toto, tento druh prostředí obývají velice specifické druhy organismů. Ještě k tomu bych se chvilku vyjádřil, protože Samozřejmě záleží na tom, co ten druh živočicha a rostliny snese. Čím víc toho snese, třeba velké rozmazí teplot, velké rozmazí, bych řekl, vlhkosti vzduchu a tak dále a tak dále, tak tím je více rozšířen. To je, to je takový, bych řekl, princip, který je na snadě. Čím se méně náročný na prostředí, tím obývám větší území. Ale na, jako opačný příklad je to, že druhy jsou silně specializované, často jde o velice, o velice bych řekl, specifické, dlouho se vyvíjející ekosystémy typu tropického deštného pralesa, případně korálových útesů, kde ty druhy jsou velice silně specializované a, a v takovýchto ekosystémech je to velkou výhodou, že veškeré zdroje jsou bezstrátově nebo s malými ztráty využity. To je velice důležité, Motov ekologii, využití zdrojů a snižování, bych řekl, entropie, což je pojem, který bychom si vysvětlili někde jinde, ale jde o snižování rušivých vlivů. Takže v těchto, v těchto podmínkách potom máme ty úzce zaměřené druhy. Například v korálových útesech víte, že se projevují dopady, civilizační dopady typu typu jevu El Niño, La niño, což jsou jevy, při kterých se mění směr a umístění morských proudů, jak studených, tak teplých. A právě tyto koralové útesy jsou závislé na stále tekoucích stejných proudech a udržují si pozoru hodně stejnou teplotu, která je v rozmezí několika stupňů. Pokud, dojde, pokud by došlo a dochází v místy k těm změnám, dochází k eliminaci těchto velice specializovaných druhů a vlastně jsou nahrazeny druhy, které nemají tak velké nároky. Takže navíc teda si řekněme ještě, že některé faktory neživé mají přímý dopad na vývoj některých skupin teplokrevných živočichů. Možná se setkáte, nebo jste se setkali už s pojmem Bergmanovo klimatické pravidlo, které nám říká, že u příbuzných druhů savců, ale i ptáků, teplokrevných živočichů, směrem do chladnějších, bych řekl, typů prostředí, na sever a výše do hor, se u příbuzných druhů zvyšuje velikost těla. Zvyšuje velikost těla, zvětšuje, zvětšuje se objem. Tento princip je celkem dobře zdůvodnitelný, protože je samozřejmě teplokrevní živočichové, čím jsou víc na sever nebo čím jsou více v chladnějších oblastech, tak musí lépe hospodařit s teplem. A taky je velice důležité, jaký je relativní povrch těla. Když, je, když jsem větší, tak mám relativně menší povrch těla. To se dá vyjádřit nejen na těch přímo živočiších, ale pokud si srovnáte objem, a e, objem a povrch koule, tak ta menší koule má relativně větší povrch. To je i matematicky e, prokazatelné. Já jsem už na začátku říkal, že e, ekologie se zabývá, teda, e, zabývá vztahy mezi organismy a vztahy mezi organismy a prostředím. A snažil jsem se naznačit, že co se týče otázek životního prostředí, tak nejde v pravém smyslu o ekologii a o ekologická bádání, ale o nějaké bádání na poli životního prostředí či environmentálních nějakých, nějakých problémů. Je třeba si ovšem na druhou stranu uvědomit, že člověk je taky živočich. Člověk je živočich a samozřejmě je součástí. Ekosystému jako každý jiný živočich. Samozřejmě má určitá specifika, který si sám je schopen nastavit díky tomu, že je schopen přetvářet prostředí dlouhodobě, čím dál tím intenzivněji, je schopen si upravovat podmínky tak, aby mu vyhovovaly, ale všechno má, má svou míru. Samozřejmě, všichni jste slyšeli, Předpovědi třeba Davida Ettenborou, starého pána, který je ikonou filmu o, o ochraně přírody, ochraně zvířat, ochraně ekosystémů, a ten dneska už moje kolem 90 let. Tak dneska apeluje, že působení člověka a vlastně jeho aktivity vedou k tomu, že nevratně některé nejen živočichové a rostliny, zaniknou, ale celé formace, celé ekosystémy. A že to může mít v konečném v nějakém v závěru, to může mít fatální dopad i pro čle, člena ekosystému člověka, fatální dopad přímo na něho. Čili takové to, takové to alarm, že se máme chovat k přírodě šetrně, Ovšem musíme vždycky se znalostí, to znamená naším úkolem je se co nejvíce skutečně kvalitních ekologických výsledků, výsledků vědy, abychom je uplatňovali právě při argumentaci, že je potřeba některé ekosystémy nebo řadu ekosystémů chránit a naopak jim pomáhat, aby se dostali do stavu, který by byl udržitelný, udržitelný pro celou planetu. Čili ty ekologické výzkumy nejsou v žádném případě, bych řekl, samoučelné, abychom zjistil, zjišťovali pouze pravdu a nějaký účel, nějakou výzkum pro výzkum, ale přímo se dají ty, ty uplatňovat ty výsledky ekologické při záchraně druhů, záchraně ekosystému, záchraně planety. Nechci to přednat, a je to pravda. Obecně bych ještě chtěl zaapelovat na vaši mysl a opět zopakovat, co je ekologie, protože to je důležité si uvědomit. Ne, o čem se mluví často v televizi a v rádiu, ale jde o velice důležitou vědu, která se zabývá vztahy. Opakuji, vztahy mezi organismy a vztahy organismů a jejich neživého prostředí, Čili jde o velice složitý systém a pouze bych řekl znalostmi, které získáváme podobnými experimenty, jako jsme prováděli v Kušných horách, dosáhneme výsledky, které nás dovedou k tomu, že jsme schopni lépe reagovat na různé katastrofy a ekologických poznatků, pak využít v ochraně životního prostředí, v praktických věcech, i když vlastně ty poznatky, které my získáváme, jsou zcela obecné povahy. No a ještě jeden apel nakonec. Jsem rád, že jste mě vyslechli. Nechtěl jsem, aby to byla úplně souvislá přednáška, která by byla školomecká. Snažil jsem se příklady vám naznačit, jak to vlastně chodí. Možná další apel na vás. Když projete přírodou, když projete kdekoliv, mějte otevřené oči, protože tam řadu věcí pochopíte, aniž byste museli číst knížky. Řada živočichů, když si sednete na pařez, chvilku se nebudete hýbat, tak najednou uvidíte, že se to okol, kolem vás úplně chová jinak, než když jdete, hlučíte, máte psa bez nějakého vodítka, ten okolo štěká. Tak když chvilku si sednete, sklidníte, tak i řadu věcí pochopíte. Já věřím, že člověk nejen ten, který studuje který u nás nebo na fakultách, který se zabývají jsou biologicky zaměřený, ale řekl bych, že každý občan by si tyto souvislosti měl aspoň uvědomit. Samozřejmě nemůže mít hluboké znalosti, ale jenom ten pocit, že tady něco je důležitého a že já to můžu ovlivnit, už to uvědomění vede k tomu, že by to mohlo být lepší. Takže to je úplný konec, já vám děkuju za pozornost, kdykoliv vás rád uvidím na naší fakultě, která vám určitě nabídne řadu zajímavých studijních možností a takže nashledanou, mějte se hezky.